Takže čus, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videu bych chtěl probrat takový rychlej tip na svačinu a na snídani. Chtěl bych vám tady ukázat produkt, který mě strašně zaujal v poslední době. Ale ještě ze začátku v úvodu bych vám tady chtěl něco říct konkrétně tady k té celé řadě. Jak víte, tak jedna z mých nejoblíbenějších firm, nebo mám dvě oblíbené v Česku firmy, tak to je firma Actin, která je jako zároveň mým partnerem podcastu, a pak firma Promin, což je firma, která vyrábí doplňky a vyrábí je strašně kvalitně a strašně super, dělá strašně super věci a já mám strašně rád. A chtěl bych vám tady říct takový krátký příběh s chodou okolností. Ta firma je moje oblíbená už asi 6-7 let, možná ještě díl. A stala se taková úplně neuvěřitelná věc asi před rokem, kdy vlastně jedna z mých sledujících jsem zjistil, nebo mi nějak bylo sděleno od ní, že jí taťka vlastní celý Promin. Jen tak mi to prostě sdělila, že jako viděla na Actinu, že mám jako seznam, na seznamu horčík od nich a že vlastně jako celý Promin. Dala mi kontakt na, nebo dala mi vlastně jako dala info jejich jako produktovému manažerovi, což je Pavel Samek, který je vlastně jako tváří Prominu, který jako ten Promin pozdvihnul z popela společně s celým tím týmem, když to tak jako řeknu, protože ten Promin krachoval a on tam přišel a začal dělat tyhle ty doplňky, dal tomu jako svůj novej nádech. A takže vlastně jsme se s Pavlem tak nějak jako dali dohromady, když to tak jako řeknu, že jsme se potkali, pak jsme se potkali ve fitku a oni mi dali na test tady tu jejich novou řadu, což je řada Clean Label, která je vlastně postavená na tom, že je to kompletně jako bez umělých aromat, umělých sladidel, je to slazený všechno jenom nějakou novou drahou stevií, nejsou tam žádný prostě syntetický barviva, všechno je to bez nějakých jako balastů a jsou to všechno čistý suroviny. Proto je to i takhle bílo-zelený, znáte ty jejich klasické věci, možná černo-fialový. A tady to je teda ta nová řada, clean, všechno naturální. A já jsem to dostal na test. A o tom, co tady všechno má, mám tady protein vodní, který je skvělý a spousta věcí. O tom bych určitě chtěl udělat samostatný video, kde udělám jako takovou recenzi na jejich novou řadu. Ale proč se tohle video jmenuje tip na snídani nebo rychlou svačinu? Tak to je jediný důvod je takový, že mě zaujalo úplně nejvíc ze všeho. Paradoxně mě zaujal produkt, který jsem od nich nedostal, ale který jsem si koupil jako dodatek k tady té řadě. A tím je tady ta věc. A o té bych tady dneska chtěl mluvit a o této surovině bych chtěl celý tohleto video dneska točit. Jsou to proteinové palačinky. Teď se asi říkáte, jako, jak je možný, že budeš doporučovat nějaký produkt, který je jako průmyslově zpracovaný a je tam ještě nápis protein přes celou krabičku, což si říkal, že jako ti přijde jako vtipný, že to se jako dneska děje. S tím souhlasím. Takovýhle názory jako argumenty beru, protože si myslím, že prostě ten nápis protein dneska jako táhne, že jako je to něco jako zdravějšího. Já jsem spíš jako vysvětloval v tom podcastu, že aby si lidi uvědomili, že když tam napsáno protein, tak to automaticky neznamená, že je to nějaký jako fit jídlo nebo že je to super. Ten protein tam může být z jakýhokoliv zdroje, to už vám tam nikdo nenapíše, to se dozvíte až ve složení. Takže to, že je někde napsáno protein, automaticky neznamená, že je to dobrý, jo. To jsem jenom chtěl říct. Proč doporučuji nějaký produkt, který je jako průmyslově zpracovaná potravina, jako když to řeknu jako palačinky, že proč si neudělám svoje doma palačinky, neumíchám si vajíčko, mlíko a mouku. Tohle to mě zaujalo z jednoho velkého důvodu. Tyhle palačinky Promin už jakoby měl svoji řadu palačinek, jako spousta jiných firm, českých a zahraničních firm, které mají různě jako kaše a palačinky, prostě které se namícháte s vodou nebo s něčím. A Promin taky takový měl to na bázi syrovátkovýho proteinu, tuším, a nějaký jako vloček nebo něco takového, nějaký mouky. A tohle je nová řada a jmenuje se to taky All Natural a je to v podstatě taky Clean Label řada, kdy vlastně tam není nic jako z nějakého syntetického, všechno je to zase bez aromat, bez nějakých jako umělých barvy, všechno je to barvený, buď to máte barvený červenou řepou nebo batátama nebo něčím takovým. Takže prostě, nebo kakaem, čistě prostě přírodní zdroje. A hlavně, co mě na tom zaujalo úplně nejvíc, je, že to je prostě čistě z celistvých potravin. Takže já vám tady teďka přečtu to složení, který to má. Složení je, zakládá se to na špaldový mouce celozrný. Jsou tam sušený vaječný bílky, kakaový prášek, je tam batátový prášek, takže jsou tam batáty v tom.
sladký brambory. Je tam strouhaný kokos, vejce celý, je to zahuštěný varanou gumu, nebo jak ono se to jmenuje, a je to slazený pouze steví a je tam trochu soli. Takže je ten základ, ačkoliv se to jmenuje protein, že byste si mohli myslet, že v tom je jako nějaký syrovátkový protein, který by byl taky super, tak v tom není. Oni to chtěli udělat čistě na bázi celistvých potravin. Takže ten hlavní zdroj je tam ta celozrná špaldová mouka a celý vejce a vaječné bílky plus ty batáty. Takže to je za mě strašně super. Co mě na tom úplně nejvíc překvapilo je, že je to fakt hrozně jednoduchý. Prostě to vezmete, dáte to do vody, cca 150 ml vody, rozmícháte to v shakeru a vylejete to na pánvičku. Ty palačinky, já jsem člověk, který fakt jako umí skurvit palačinky, že jako prostě se mi vždycky roztrhají, nebo je špatně překlopím, když si je dělám. Tohle musí zvládnout prostě úplně jako fakt amatér. Je to tak super těsto, že vlastně to tam vylejete na tu pánvičku, jako samozřejmě tu pánvičku pohnete, ať se to rozleje do všech stran. 30-40 vteřin, vezmete to nějakou dřevěnou špachlí a celý to otočíte. A ta palačinka je prostě taková vláčná, taková natahovací, že není vůbec šance, aby se roztrhla, aby se připálila. Dá se to dělat úplně v pohodě na teflonový pánvice bez tuku, to znamená, že tam nemusíte dávat žádný máslo. Zkoušel jsem to, já tam samozřejmě máslo dávám, protože já mám rád, jsou ty palačinky trochu máslový, jsou trošku masnější. Ale když nebudete chtít dávat žádný tuk, vymazat to žádným tukem, tak vůbec nemusíte. Jinak můžete použít máslo, kokosák nebo cokoliv. Takže mě na tom strašně zaujalo to, že je to z celistvých potravin. Zaujalo mě na tom to, jak je to jednoduchý, jak se to hezky dělá oproti prostě konkurenčním značkám. Baví mě na tom to, že Promiň to neprezentuje jako náhražku nějaký potraviny, je to spíš prostě, má to ulehčit, jo. Já prostě, abyste to pochopili, já mám palačinky rád, mám rád si je dělat prostě na sladko, na slano, mám rád si je dělat s jogurtem, s čímkoliv, ale nemám rád prostě doma mít celý rok, protože na ně nemám chuť každý den, a i kdybych na ně každý den chuť měl, tak nemám rád doma mít prostě mlíko a mouku, kterou vůbec jinak nepoužívám, já prostě mlíko doma nemám. Nepoužívám ho na nic a mouku taky vlastně nepoužívám, nevařím nic s moukou extra. Takže furt jako mít doma tyhle potraviny a odměřovat si jaký poměr, aby se mi to dobře rozmíchalo a dobře se mi to peklo ty palačinky, tak to byl vždycky jako takový problém a vždycky mě to jako hrozně sralo, že jsem na palačinku třeba měl chuť, ale nechtěl jsem do toho obchodu nebo se mi to nechtělo rozmíchávat. Tohle je čistě ulehčení toho a za mě tohle je fakt jako produkt posledních let na české scéně, jako co se týče těch jako, když to řeknu, jako náhražku potravin, protože kdyby takhle všichni přemýšleli, tak by to bylo skvělý. Jinak nějaký jako zase detaily k tomu, je to 39% sacharidů, 32% bílkovin a 7% vlákniny. Tam je jako, jsou tam fakt super zdroje, dělá se to ve třech příchutích, tohle je čokoláda kokos, pak se to dělá v příchuti červená řepa a batáty, to jsou spíš takový jako barviva a ty věci, které to drží pohromadě, jinak samozřejmě ty ingredience, které si do té palačinky dáte, jsou absolutně na vás. Já mám rád to, si to dělat s bílým jogurtem, do toho nějaký ovoce, třeba maliny nebo banán nebo jahody, a jenom ji zabalím do trojúhelníčku a úplně skvělý. Takže já vám dneska ukážu, jak si takovou palačinku připravuju. Můžete si ji udělat kdykoliv, prostě ráno, dopoledne jako svačinu nebo to. Je to úplně vlastně na vás, je úplně jedno, co si do toho dáte. Jenom jsem vám chtěl tady říct o tomhletom produktu, který je fakt jako za mě top. Takže jsem se rozhodl, jelikož už to používám prostě asi 3 týdny, tak jsem se rozhodl ho dát na svůj seznam na Actinu, actin.cz/RobinVeselý, protože si myslím, že tohle za to prostě stojí. Je to český výrobek, je to prostě... Pro mě tohle to definuje jako Česko, jo? Jako prostě takový to starý, poctivou věc. Není to nic ošolíchaného, prostě tohle to, kdyby se prodával, kdyby takhle přemýšleli fakt jako většina těch produktů, tak nemám vůbec problém s nějakýma zpracovanýma potravinama. A je to fakt geniální. Nemám na to fakt jedinou výtku. Ta čokoláda kokos, konkrétně co mám tady, tak to se normálně dá jíst i samotný. Jako, a jinak znova opakuju, tady ten produkt jsem si koupil a nemám jako žádnou potřebu to vychvalovat. Kdyby mi to fakt jako nesedělo, tak klidně natočím video o tom, že mě to sere. To samé tady ty věci, které jsem sice dostal, tak jsem domluvený tak, že to mám zhodnotit a říct o tom úplně upřímný názor. Každý, kdo sleduje
tvorbu prominu třeba na YouTube, tak vidějí, že jako fakt jsou autentický a snaží se ty věci říkat tak, jak jsou, za což já je hrozně jako cením. A já, i kdybych jako upřímně na tom něco jako viděl špatného, tak to fakt jako klidně řeknu. Jo, tady třeba v budoucnu se určitě dozvíte něco o tomhle, kdy jako vlastně tohleto, ta příchuť citronová mi nechutná tak jako ta to obyčejný péréčko, a úplně v pohodě to řeknu, až to budu recenzovat. Všechny tyhle ty detaily, jako já nejsem vůbec jako nějak omezený to říct. Takže tohle doporučuju a ukážu vám to, jak se to připravuje. Peace. Takže cca 100 ml vody můžete to udělat i v shakeru, ale já to tady udělám teďka v mixeru, protože shaker tady žádný nemám, ale jinak to stačí dát v pohodě do shakeru a zašejkovat a to je celý. Má to strašně super rozmíchatelnost, nebo to jsou fakt super instantní, žádný hrudky. Takže já dávám na dvě palačinky, dávám nějakých cca 50 gramů, takže si tady vezmu nějakou odměrku, protože ji tam nechci hledat. Ani nevím, jestli tam je, opravdě. Jo, cca nějakých 50 gramů, to je na moje dvě palačinky, které, když se namažu jogurtem a tady malinama, tak je to pro mě akorát snídaně. A jinak samozřejmě to množství je na každém, na tom, jaký máte hlad, ten poměr si samozřejmě dopočítejte, když budete dělat více jak 50 gramů palačinek. Že to, stačilo by to i fakt takhle zašejkovat a už byste to mohli dělat. Ale já to ještě pro jistotu trošku mixnu. No jo, takže super. Buď to můžete dělat ve velký pánvice, tenký palačinky, nebo si vezmete takovouhle menší, kterou tady mám já, takovou na vajíčka, a dělám spíš takový menší palačinky, tlustější skoro jak lívance, bych řekl. Nemusíte používat žádný tuk, ty palačinky se nelepí nic, ale já mám rád použít trochu másla, protože mám rád, když jsou ty palačinky trochu máslový, jsou trošku takový mastnější, ale fakt používám úplně minimum, jen tak spíš jako vymazat pánvičku, ale říkám, není to vůbec potřeba, jediný důvod, proč to dělám já, to není jako z důvodu toho, že by se to lepilo, ale z důvodu té chuti, mám rád prostě, když tam je trošku másla. Takže jednoduše vezmu takhle máslo a trošku to vymažu. A to je nějaký gram nebo 2 gramy másla, jo, 2 gramy tuku. Takže úplně jednoduchý. Tak když to máte nějak rozpálený, tak to jednoduše prostě určitý množství vylejete na pánvičku. Necháte trošku zapéct. Už to začíná být ready. Jo, pak jednoduše. Úplně jednoduše tak je otočím. Si připravím nějaký talíř. Hop, první. A jednoduše si prostě takhle udělám palačinky každý ráno, když nemám chuť na vajíčka, takže tohle produkt skvělej, hrozně mě to baví. Hrozně mě baví ta jednoduchost a hlavně mě baví ta čistota toho složení oproti jiným značkám, který tam spolu různý nesmysly. Takže z toho nakonec budou 3. Takže takhle nějak to vypadá.